Moskevský komsomolec, prosím. I believe that marriage can make this world. Věřím, že sňatek může učinit svět mnohem lepším místem k žití, pokud ovšem uděláme jednu věc. Zůstaneme spolu. Gisberte, berete si Natalii za ženu? Ano. S Natašou jsme se seznámili úplně náhodou ve frontě. A potom, co jsem se přestěhoval s Brem do Moskvy, abych tu působil jako dopisovatel, jsme začali spolupracovat. To se stalo v září 89. roku. Vzali jsme se na dovolené v Las Vegas, v malé bílé kapličce ve městě Štěstí a her. Natálie, berete si Gisberta za muže? Ano. Děkuji. Teď se obraťte tváří k sobě a vezměte se za ruce. A vy se, Gisberte, dívejte Natálii do očí a opakujte po mně. To se odehrálo 6. dubna 95. roku. Pár týdnů před Natašinými čtyřicátinami a něco málo přes dva měsíce před její smrtí. Ani jsme potom nestihli vyřídit všechny potřebné doklady. Umřela mi v náručí přímo tady venku. Všude byla spousta krve. Pak přišli vojáci ministerstva vnitra. A já křičel na velitele jejich stanoviště. Proč? Proč? Křičel jsem stejně, jako křičí v poslední době mnoho jiných lidí v tomhle státě. A velitel říká, ten voják vystřelil omylem. Ale podle mne to omylem nebylo. Jak řekl nedávno Grigory Javlínský, v Rusku je taková demokracie, že si noviny píší, co chtějí, a ti, kteří vládnou, si dělají, co chtějí. A novináři, kteří někam příliš hluboko strkali nos, jsou dál zabíjeni jak v Moskvě, tak v provinciích. Přijel jsem kdysi do Ruska, do Sovětského svazu, s obrovským optimismem. Myslel jsem, že se tady rozvíjí něco úplně nového, nějaký demokratický socialismus s lidskou tváří. Tak jsem opravdu přemýšlel. Сейчас я
Samozřejmě jsem dodnes zůstal novinářem a pozorovatelem, ale stal jsem se mezi tím také přímým účastníkem všech těch procesů, které se teď v Rusku dějí. Spousta lidí v západní Evropě má úplně mylné představy o tom, co je to vlastně Rusko. Rusko je především největším státem našeho okolí, který byl kdysi mocný a teď se rozpadl. Огромная страна, была мощная, сейчас разваливается. Переходите на нашу сторону! Rusko zůstane možná ne největší, ale určitě velkou a důležitou mocností. A pro všechny v západní Evropě je opravdu důležité porozumět tomu, co se tu děje. Bez toho nikdy nevzniknou normální politické a ekonomické vztahy s Ruskem. Экономическая политика в отношении к России. Свобода слова. Свобода слова є єднодуще незбитна для нормальних людських розвитку. Нормального человеческого развития. Если ты не сможешь сказать, pokud totiž nemůžeš vyjádřit, co si přeješ a s čím nesouhlasíš, тогда není možné počítat s normálními vztahy ani v rodině, ani ve společnosti. Ani v rodině, ani ve společnosti. Bylo by naivní si myslet, že naše ruská společnost chápe, co to je svoboda slova. Точно так же, а было бы незодповедно и очень глупо в известной степени было бы требовать это от российского общества. Наша společnost nemůže být jiná s tou historií, kterou jsme prošli. Nemůžeme chtít, aby se lidé změnili za těch 6-8 let nových poměrů. Na stanovišti nám zkontrolovali doklady, popřáli šťastnou cestu a my jsme pokračovali dál. Jeli jsme pomalu, se zapnutými světly, přestože ještě bylo vidět. Ujeli jsme asi 100 metrů, a ještě jsme vtipkovali, proč pak tam asi ti vojáčkové sedí. A v tom se zezadu ozvaly neočekávaně dva výstřely. No, já už 3 roky vedu, значит, вместе со своим фондом веду мониторинг. Už 3 roky se svým fondem zabývám monitoringem narušování práv novinářů a médií. Nezabýváme se ochranou obecného práva občanů na informace, ale věnujeme se pouze vztahům mezi mocí a tiskem. Chceme konkrétně protestovat proti tomu, co se na tomhle poli děje. Už totiž není možné zůstávat u pouhých frází. Musíme vyvolat vlnu nejenom obecných protestů. Vnitřní vlna, ne tylko obecného protestu. Konečně, velmi důležité. Tato práce je samozřejmě strašně důležitá pro budování cesty k občanské společnosti. Ale fond navíc pomáhá novinářům při vlastní práci a stará se o blízké těch, kteří zahynuli. Žurnalistům, pracujícím i blízkým pogibších. Цена ужасная, если говорить о судьбах журналистов, то платим за то страшную цену. Když вспоминать осуды новинářů, asi nejenom z legrace mluví naši přátelé a kamarádi ve chvilkách hořkého humoru o tom, že se měníme z fondu na pohřební kancelář. Говорят о том, что наш фонд давно превратился в похоронное бюро.
S Naďou Čajkovou jsme neudržovali žádné blízké vztahy, ale nedoprovodit ji na poslední cestě by pro mne nadlouho zůstalo dluhem, lidským i novinářským dluhem. A jsem strašně rád, že přišlo hodně ostatních novinářů a kolegů. Rád, že tam byli hodně mnoho jiných žurnalistů i kolegů. Svoboda slova v Rusku, zbytky glasnosti jsou opravdu neuvěřitelně cenné. Mají obrovský význam pro Rusko. A nezachovají se, pokud nebude lidí, kteří by se za ně neustále byli. Pokud nebude lidí, kteří by v každodenní práci naplňovali žurnalistické krédo. Co se týče Natašiny rodiny, od samého začátku jsem si jich vážil, vždyť odtamtud Nataša pocházela a byla šikovná. Zahynula jenom proto, že psala pravdu, umřela za pravdu. Sama mi vždycky říkala, tati, v takovémhle státě neumřu, v takovémhle státě mě zabijí. A dědečka, značit otec Nataše? Dědeček. Starý, starý. Natašin otec je už stařičký, je mu 83 let. Je to schopný a moudrý člověk, který dal svým dcerám všechny možnosti se rozvíjet. Svobodu dal jim. Dopřál jim svobodu a tak mohli žít v rodinném kruhu volně. V svém rodinném kruhu, kdy svobodně. I když to bylo v sovětských časech, kdy byly všude samé překážky a zákazy. Nezlobte se, prosím, to všechno až potom. Buďte tak hodní. Nemůžete bránit ohledání na místě činu. Nevím, co by se stalo, kdybych se už tam v Budějovsku dozvěděl, kdo to byl, kdo to udělal, pokud by se tehdy ocitl přede mnou. Jistě by mu nebylo dobře. Ale dnes nemohu říct, že bych měl nějaké horoucí přání se mstít. Snad je to proto, že jsem o tom až příliš přemýšlel. Proto, aby se takové věci nestávaly. Hlavně proto musí dojít k soudu a k trestu. A proto jsme podali žalobu. Cestu. Ustupte všichni stranou. Zasedání Stavropolského vojenského soudu ve věci obvinění příslušníka útvaru 3673 Vojina Fedotova Sergeje Alexandroviče, obviněného ze zločinu vraždy podle paragrafu 251b trestního zákoníku Ruské federace, se považuje za zahájené.